No, ze mě měli špundu, protože já jsem pořád něco dělala a vyráběla a organizovala a tak. No a mě to, je to bavilo, jo. Jako. Ne, že mi to nějak vymlouvali nebo něco takového. A chovej se, ne, to ne, to si ani nepamatuju, že by mi byl někdo někdy řekl, že chovej se. To jsem se prostě chovala, to patřilo k věci. To víš, jsem ti říkala, že jsem jezdila tím výtahem Plečkovým. Třetí nádvoří, ale ještě než dojdeš do středu města, úplně vpravo, v rohu, no, a tam je kulatý výtah. Tam tudy do druhého poschodí jsem vyjela a tím jsem byla u tety. A maminka říkala, nelesí na nervy a nechoď, tak to nesmíš. Ale tetička říkala, ne, já když nemám čas, já ti to řeknu, tak tě pošlu, aby si přišla příště, ale to nevadí a já moc ráda slyším, co jsi viděla, co jsi znala, co poznáš a tak. No ono jí tak chybělo, ta holčička, ona opravdu tolik moc chtěla tu holčičku, jo. A že nemohla mít děti, když potom po první světové válce, jak byla zavřená 4 roky od Rakušanů, tak proto ztratila možnost dělat to dítě. Koupila jsem si lístky na nějaký divadlo, no. Ale bylo to k stání. A náhodou k stání tehdy, tamhle v tomhle divadle, to bylo dole. Ne jako nahoře, to je často, ale bylo to dole. A teď já, jak jsem byla tak neúplně veliká, tak abych teď viděla přes ty chlapy přede mnou, to bylo hrozný, protože tam byla, no, tak jo. A, no a tak, ale bylo to moc zajímavé, tak mě se moc to líbila, jako ten program byl zajímavý. No a tak jdu k Haně Benešovi a tak jí říkám, no a co jsi viděla, co mi chceš říct, no já jsem byla na hrozně krásném divadle a tohle a co se mi líbilo a no a říkám, akorát to bylo hrozný, že mě ještě bolí v krku, jak jsem natahovala ho, no abych tam viděla, no tak to bylo. No a tetinka mi řekla, pamatuj si, že jsi si zvolila to, co chceš vidět. A vidíš, řekla mi, já bych nemohla, protože já, kdybych to chtěla vidět, tak bych musela žádat taky, abych na ty druhý se podívala, abych to neudělala, že někoho urazím. Najednou nemohla bych jenom se podívat na to, co chci vidět. Tak si to pamatuj jednou pro vždy, že pokud si můžeš udržet to, že se podíváš na to, co chceš vidět, a i když tě to třeba bolí nějakou námahu v tom krku, tak to nevadí, na to zapomeneš. Ale co si budeš pamatovat je, že jsi to viděla. A že se ti to líbilo. No není to krásný, ten nádherný způsob přístupu k věci. A tohle mi řekla teta. No, my jsme měli takovýhle štyk, to bylo moc hezký. Lehátkový kout takový, kde se v létě takhle se potom pilo. A teď se mě ptá tetinka, Svatuško, kolik chceš cukříčku? A mně se hrozně moc líbily,
protože ona měla takový barevný a různý formy, takový, že to bylo, že je, to jsem byla moc hezky. Tak já jsem řekla 5. A Beneš říká, ale Svatuško, podívej se, já si vám jednou a je to taky tak dobré, to stačí. A jsem řekl, ty si švemeš jedno, když se koukáme, a ostatní, když se nekoukáme. Tak jsem děsně. No, on měl přece velkou cukrovku, takže taky na ní umřel. Ne, ale to byly nádherní lidi, opravdu nádherní lidi.